No tak všichni doma. Spousta lidí mě říkalo, kam se to chystám. Chtěl bych udělat za takový malý vzoreček z obchodní nebo tržnice taková. Jak dopadají sankce na tohle zemi. V životě jsem neviděl takový výběr věcí. Jo, tohle je, jak se tomu říká, propaganda. Myslím si, že větší propagandu, než ukázat pravdu. Ne, není to tak, jak ukazuje v naší televizi, prázdný regály a tak dále, a tak dále. A tady ovoce z spousty oblastí. Jsou tady sušený ovoce, věci, které jsem v životě neviděl. Jsme ovoce, tady sušený ovoce, ořechy. A jestli mě někdo chce říkat, že ano, mají tady vyložený, ale nikdo to nekupuje, prčic, proč by tady byli, kdyby nikdo nic nekupoval. Ale to je pohanka. U nás v podstatě neznámá věc. Tady častější než rejže. Stánek s medem. Teď jsem byl si kupovat cigarety, tak asi no tak 52 tam je určitě. Tak to jen tak na ukázku, jak to vypadá v té zemi, kam jsem udělal. Mějte se krásně a zase někdy něco pošlu.